Great Britain, Jack Draper. Scene from Czech Republic, let's hear it for Jiří Lehečka. Setball číslo 4. První set je u konce. Žilečka bojoval jako lev, ale Jack Draper zatím hraje neuvěřitelně dobře. A doufejme, že to, že v posledních dvou gemech nepodání Drapera dokázal držet vyrovnaný krok Jiří Lečka svým soupeřem, naznačuje, že v druhém setu bude mít šance na to, aby utkání otočil. Zahrát kraťas. Teprve druhý úspěšný v dnešním zápase. Na setball to chce koule. 6-4 vyhrává druhý set Jiří Lehečka a skutečně ten volej zázračný za stavu 0-30 v předchozím gemu byl momentem druhého setu, který změnil ten ráz druhé sady ve prospěch Jiřího Lehečky a my k naší radosti uvidíme třetí rozhodující set. Těsně v autu skončil forehand Drapera. Jiří Lehečka už je jediný gem od toho, aby získal titul v Adelaide. Je to tam! Dámy a pánové, Jiří Lehečka je vítězem turnaje ATP poprvé ve své kariéře. Získává titul na nejvyšším mužském okruhu. Získává titul v Adelaide, v jeho oblíbené Austrálii. V zápase, který musel otáčet, který vůbec nebyl jednoduchý a set a půl byl na kurtě o něco horším hráčem, než byl Jack Draper. Pak ale platilo to, že on je obrovský bojovník, že to nevzdal a podívejte se, jak zaslouženou skvělou radost má